Jako, taky. Horčo, ty už pak jako jo, nebo? Ne, nedač to. Ne. Jo? Ne. Já zkouším. Dobrý. Sorry. Čo, neposlouchej, ani.
Dana. Já? Dana. Hej, Barčo, Barčo. Tam to je strojo. Já, ahoj. Váro, máš tam prst na té čepšice. Hej, Barčo, Barčo, moc Natočku, kosu v trajfla, kosu v trajfla. Trajfla ne. Jsi dobré? Dobrý den. Rychlej kámo, jo? Tapčuš to sklo. To je osmí, jo. Že netočme, protože já jsem jak kluk, totálně opilý, 120 000 piv jsem měl, jo, podílový a investiční fond mi totálně vůbec nic neříká a maturitu neudělám, jo, že z něho potřebujem. Končím. Pojď, ať tam můžu. Pojď si skočit, já s tebou. Tam dělají přemo. Já mám velké záda, já se nevím, kam točně. Kluci, co tam dělají? To já točím, za. Taky přemo. Tak ještě chvilku. Mám. Vítám tě do stavu maturantského. Do živého. Ať to drží. Denně ho žralej, má velikej kubek, že má to jenom pro děj. Denně ho žralej, má
má před sebou pivo, přema, ten je hotovej. Prosím, Barbora Rybníková. Vítám tě do stavu maturantského. Bača si dá, si dá jako volo, bača si dá, tak mě pasené volo. Já do čeho vítám tě do stavu maturantského. Včera večer usila, já čo to prvně zkusila, tramperá, tramperá, má to za sebou. Prosím, Jiří Kváš. Tomáš Hrbáč. Kos. Tomáš, který tak dostal maturantského. Stojí Tomáš na bátě v roztrhaném kabátě, kabátě od večera do rána, kosa z něho vydává, vydává. Musím mi říct máš. Děko, vítám do toho maturantského. Tam, kde vesele si žijou čmeláci, Jura si z nich stále dělá legraci. Tam nás dneska večer možná čekají koně po špičkách a potají. Prosím, pana Koberová. Anko, vítám tě do stavu maturantského. Kámo. Kost. Hana nezná ten zázrak, ale dýchá tá tělo. Hana nezná ten zázrak, Kdo jsi Marian Ležák? Marian je vítáčil, jsou vás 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 vás. Zalúbil sa Maja, tak už sa to stalo, je na našej škole, beží teraz cvalom. Zalúbil sa chlapec, trocha ho to vzalo. Kdo stojí Martin Menšík, Šárka Lukášová. Já to hovoril uši. Šárko, ty tak dostal na Pradského. Když se podaří, co se dařit má, když dospěte Šárka, spolupěte. Když se podaří, co podařit se má, tak je přece krásně na světě. Prosím, Robert Mikulík. Oberte, vítám tě do stavu maturantského. Yeah.
Kubíkovou. Milovo, vítám tě do spolumasovaných křídel. Běží sila táboru, nese pytel zázvoru, Hanák za ní utíká, že jí vlasy rozcuchá. Prosím, dáme začkovou. Ano, vítám si do toho kvěho. Zbuď se a koukni se ven, je ráno, dáno, zbuď se a koukni se ven. Dnes bude nádherný den, je ráno, dáno, dnes bude nádherný den. Prosím, Lojzu Polišenského. Lojzo, vítám do toho maturantského. Já ti pomožu. Vem si bečku, milý Lojzo, vem si ji. Já vezmu. Jirko, ještě se nějak bojíš, klikni pořádně. No, pořádně klikni. Čověče. Neboj. Ještě bude. Chce pojít klikno, že? Kost. Kost. To nejmen. Travička zelená, to je Juli potěšení, travička zelená, to je jeho peřina. Prosím, Evo, přichystala volou. Poslouchej, Elíško, co to máš za tričko? No to je senzace, já jen koukám. Otoč se maličko, řeknu ti, Evičko, padne ti bezvadně, to je sen. Prosím, Tomáši Řeháka. Ale ho to skládí. Tomáše. Tomáše. To protože ožralý byl za páče, ožralý jak puk. Prosím, jak dostrojila? Stromovka. Jura z velkého města je
Prší, prší, jen celé je, Evička se z okna směje, vesele se usmívá, že jí Slavík zaspívá. A jako poslední, prosím Martina Menšíka. Tím, vždycky byl poslední. Ale ty ne, vítám, že to má to ale spojou. Kost. Není nutno, není nutno, aby Martin pořád vykládal. Hlavně nesmí být ti smutný, na což aby se rozplakal. Skončili jsme, jasná zpráva, proč o tebe zakopávám dál. Prolíbí ten já, abych se bál. Tím, kde se vidím zvenčí, připadám si starší, menší sám. Kam se bouknu, koho se k tebe mám. Telefon, co zpustřila mu šňůru. Nyní zas nezbytečnou, co má živý děj. Píše se v ní, jak se lítá z hůru. Lítá z hůru, vedemou z hůru. Skončili jsme, jasná zpráva, není komu z okna mávat víc. Jasná zpráva, rup, co nemá víc. A chtěl bych teda vaceny. Však můžeš, tady je zpátky. Na dole hrazi. Jirko, kde je poslušky? Prosím. Mám již hradit, já jsem. To jsou teď. Jirko, ahoj. Baro, by za něma. Ješ, pozor, nímat tebe. Daj na to. Já jsem ho viděl s někým. Ale on má jak budou chodit do školy? Jak ne do baletu? Jak ne do baletu? Tak. Podle toho je budeme odmluvit. Ale my můžeme. Ale my můžeme.
Jarčo! Jarčo! Na záky nedostal! Barčo! Řekni Barči. Já se zodpovědím, myslím, že to se nestává každý. Jarčo! Barčo! Uteč, uteč Přemo, uteč! To nejlepší nakonec. Je to sice v Ohio, není to nic jako takového zahradného, je to ruské, ne, je to škoda, ale... Pani Kučupa, není to Volvo, my jsme jako, sehnali jsme málo sponzorů, takže jako nevyšlo to na to Volvo, ale ta Volha stačí, jo? Takže vybrali jsme pár učitelů, teda pár, pět, jo? Kteří si vyberou další své spoluhráče podle nich, jo? Tak mezi vybrané profesory patří paní učitelka, paní profesorka Vjacovská. Vybrali paní profesorku Lipárovou. Jako další jsme vybrali již zmíněnou paní profesorku Horáčkovou. Regulérní. Za přítomnosti státního notáře. Ale je pracovní název to nás koupit pro volbu. Bez předtím. Rozdeží. Já mám Roberta Mikulíka. Vražený cukr na plán být malý. Ano. To já to znám. Jsem myslel jako to. Ježišmane, když se ti udělá špatně, tak něco... Zvratky. To zná. Slunečko sedmitečné. Napovědá. Napovědá. Je to taky. A zpívají karbinet, no, jo. Buchty nejsou ani s tvarohem, ani s marmeládou, ale s něčím. Mele se to. Když je tma. Stroměle. Svíčka. Na poli, na louce si pasy, když které dává mlíko. Když zvykám žvíkačku a děti z toho. Jo, promiň. Řeka. Most. Vy nehádejte. Co bych křikoval. Pojď za. Strom. Promiň, já. Bude to kos? Arábe? Těžké. Kupr? D4. Dálnice? Kosi. Kos? To vypadá kos. Kupr poli. Kosa v trajflu. Auto, Pančo, auto. Nebo kdo bude? Ne. Trajflu? Trolejbus? Ano, že má. Takže se rozloučíme se s jednou soutěžící, s jedním soutěžícím. No jestli když jsme říkali auto, to jako ne. Auto ne, auto, to ani nebude auto. To je soutěž. Hej, stačilo. A jako v finále bude taková originální soutěž. Budete... Musíte se zapomnout. Thank you.
Ne, pomoc, to se nesmí. Ale ne, to má veliký odděl. Já bych to zvěděl, já to český překlub přeložené modré oči. A je to long nebo short? Long. To long? Je to dlouhý nápoj, nebo vyhotovení. Takže jako první bude ochlazování sklení, tím pádem nabírání ledu. Proč je tohle? Jako vždycky samozřejmě. Barčo, nespadí. Ale já to kývat budu návrat. A začínáme s dávkováním. Jako první půjdou 3 centy činu jelínek. Yeah.
já vím. Roztáhněte žaludek a jedete! A třetí vítěz bude jít! Polámal jsem raveneček. Ty to celá obora. O půlno si zavolali mravenčího doktora. Doktor klepe na srdíčko. Potom píše recepis. Třikrát denně. Kapku, vína, vína, cukru, cukru, bude chlapík jako rýt. Ještě, že nejsem zdravé škole, to bychom museli suflovat, je. A Květa jede zítra, to ti nejsi. Já jedu do pivovaru zítra. A to je bezvadná věc, za pět dní pivo. A ty? Bezvadné. A to musíme hned dnes. Bude Morbert Street. Morbert Street. Bačo. Hej, uklidněte se. Marišo. Bačo. Tak. Natož jdeme jako ožrala. Natož jdeme jako ožrala. Barčo, tam natož jako ožrala. Mě netoč, já jsem střízný, protože já jsem střízný jediný. Jediný z toho jsem tady střízný. Pak já jsem jediný, který mám střízný, ale nekrcává, fakt jako. A ty si toč Danu, Danu toč. Je, ona je úplně hodně ožrala. Ty jsi to, co osam? Češtíci, ne? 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 Čeští
to jsme číšlici, dejme to. No, dejme. Disco. Pancho, na to čekám.